A úplně na začátek bych rád zmínil, že teď proběhne nějaká prezentace a potom budete mít možnost se ptát, budete moc pokládat dotazy a budeme tady mít celé plenum hostů, kteří určitě rádi odpoví i na ty záludné. A úplně na začátek bych rád dal slovo panu Jaromíru Haňcovi, mému kolegu z Institutu plánování a rozvoje, a řediteli sekce detailů města. Zdravím tě, Jaromíre. Dobrý večer, Vážené dámy, vážení pánové, vážení zástupci akademické obce i institucí sídlících v kampusu Dejvice, pane řediteli a milí studenti a studentky. Dovolte, abych vás přivítal jménem Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy, příspěvkové organizace zřízeném hlavním městem Prahou, která se zabývá koncepční prací, přípravou územní plánovací dokumentace, podkladu a strategických materiálů pro město Prahu. My jsme v roce 2020 dostali úkol od Rady hlavního města Prahy zpracovat studii, respektive koncepcí a rozvoj území kampusu Dejvice. Pro zpracování jsme si vybrali ateliér MCA, který vzešel z otevřeného výběrového řízení, které bylo založeno na kvalitativních kritériích. Tento postup jsme zvolili proto, že jsme předpokládali, což se také naplnilo, že ateliér MCA bude muset projít složitým procesem komunikace a zapojení všech stakeholderů, tedy všech těch, kteří v kampusu Dejvíce působí, mají tady svoje pracoviště a nebo tady studují. COVID možná malinko způsobil delší časový harmonogram a natažení toho projektu. Já jsem velmi rád, že tady můžeme takto dneska stát a že můžeme debatovat nebo může, můžeme potom později debatovat fyzicky přítomnosti tady, protože bez té skutečné interakce mezi námi ty projekty potom nemají tu správnou, řekněme, šťávu a ten správný výstup. Jsem moc rád, že nám to okolnosti dovolili a ještě jednou děkuji všem, kteří se na tom podíleli, zejména Pavle Melkové pod jejímž vedením, její tým v kanceláři a zpracoval návrh, který ona bude prezentovat. A děkuji také všem, kteří se zapojili do té přípravy, kteří dali zpětnou vazbu v průběhu toho už vlastně skoro dvouletého období. Budu se těšit na debatu a případně i také zodpovím nějaké další otázky, pokud by byly k tomu procesu a k průběhu zadávání. Děkuji a předávám slovo dál. Děkuji mnohokrát. Teď bych rád předal slovo Martinu Svobodovi, řediteli Národní technické knihovny a taky mu zároveň poděkoval za azyl, který nám zde poskytnul. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý večer. Já jsem rád, že jste tady. Samozřejmě jsem rád vůbec, že se tahle sešlost koná, protože že bych řekl, že to je takový jeden krůček k tomu, co jsme si vymysleli před pár lety ještě s Bebou Beránkem. Nikdo tady nevidím? Jo, tamhle vidím, jo, jo že uděláme okrašlovací spolek, abychom tady povznesli trošičku ten, ten, veřejný prostor. Na to jsme nějak neměli síly, ale potom přeci jenom asi, už je to vlastně šest let zpátky, jsme s tři páni rektoři, dva ředitele ústavů a jeden starosta v městské části Praha 6 jsme založili memorandem, takový spolek, neformální kampus Dejvice, který má složky vlastně takovou společenskou. Dneska se tady běžel cross campus, jenom tak, aby studenti měli taky nějaké povyrážení, kromě toho, že do sebe drtěj vědu. A, taky složku vědecké spolupráce, konferencí a tak dále a tak dále. A neméně důležitá je ta složka právě toho, aby nějakým způsobem ten kampus vypadal jako kampus a nejako, nejako ne jako ne, zcela ne, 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 neokoordinovaný prostor, kde se scházejí s chodou okolností prostě dvě velké vysoké školy, jedna, jeden z nejvýznamnějších ústavů Akademie věd, teda zejména s ohledem teď právě na covidovou situaci a, a dál je tady ještě teologická fakulta a tak dále a tak dále a prostě abychom hráli nějakou společnou hru. To se podařilo, a díky vlastně dvojímu zapojení paní architektky Melkový, kterou prvně vlastně pozval pan tehdy direktor Konvalinka, aby pomohla zpracovat jakýsi ideový návrh toho, co by mohlo být. A pak se do věci vložilo město, čemuž jsem nesmírně rád a děkuji všem, kdo tady město reprezentují. Nikoho tady momentálně nevidím, ale vy jste tady reprezentujete i který je část města, tak to byla obrovská posila, že se ty věci pohnou někam dopředu. Ano, pravda, COVID to trošičku přibrzdil, ale dobrá věc se podařila. Dneska tady máme týden pro kampus, máme tady kontejner, kde se můžeme dovědět. Ve středu je procházka, v sobotu je další procházka a teďko tady večer máme vás všechny. A vlastně důležitý je sdělení, který určitě řekne paní architektra, ale já jí to klidně ještě ukradnu, že vlastně teďko. To, co bude předvedeno, je výsledek nějakého průzkumu. Mám takový dojem, že bylo asi 5000 od pět tisíc odpovědí na, dotazník, dotazní, které byly sešrotovány a přetvořeny do toho, co se, tady, co se tady odprezentuje. Nicméně toto všechno je zase jeden další stupínek, který bude předhozen a děkuju, že jsou tady paní projektorka, pan, pan kvestor, tam další pan projektor a další eh, hodnostáři, pan, eh, pan děkan eh, Lábus architektury, takže další lidi, kteří mají co říct a nemůžu Pomenout, tamhle tam někde vidím sedět Láďu Pavlíka, který vlastně tady zprávcuje tenhle ten náš prostor, kteří teda mají co říci do toho, jak to vlastně opravdu tady sedí v první řadě, tak to jsem ho přehlí, pardon. <laughs> kteří mají co říci do toho, jak to ve skutečnosti opravdu bude vypadat. Jsem rád, že tady je ten koncept a že všichni, kdo budou mít chuť cokoliv s tím areálem dělat, tak mají jakýsi guidelines, jakýsi návod na to, jak to dělat, aby věci vypadaly tak, že jednoho krásného dne budeme moci hovořit o tom, že ten kampus je srozumitelnou součástí části Praha 6. A že funguje k, našemu, k naší radosti. Tak já se omlouvám za trošku zbytečně dlouhý úvod, ale teď už předám slovo. Vám a vy předáte slovo zase dál. Tak moc krát děkuji, pane řediteli. Pana dikana Ladislava Lábusa zde samozřejmě vítám. Mrzí mě, že nemůžete zůstat na diskuzi, ale jsem rád, že jste tu s námi aspoň na úvod. A teď už bych rád předal slovo paní docence Pavel Melkové, spoluzakladatelce ateliéru MCA a tím pádem i autorce koncepce. Dobrý den, je to jen vaše. Tak dobrý večer, děkuji za slovo, děkuji všem spolupracovníkům, kteří už tady byli vyjmenovaní, takže to nebudu říkat znova, ale je to vlastně hrozně důležitá součást té práce a za nás děkuji za tu příležitost ji dělat, protože je pro nás důležitá dvojmo. Jednak protože je pro nás důležité město a pak jsme vlastně na domácí půdě, já i pan docent Cikán, protože. Vlastně ta univerzita je zároveň naše mateřská, zároveň na ní učíme. Já už půjdu rovnou do představení toho, jak by kampus mohl vypadat, protože proto jsme tady na úvod. Jenom představení našeho ateliéru, které trošku ukazuje vlastně náš přístup k tomu, jak vidíme město, jak vidíme veřejná prostranství celou tu filozofii, která je vlastně součástí těch názorů vtělených do koncepce a promísených, jak říkal pan ředitel Svoboda, vlastně s názory všech, kteří měli možnost na tom spolupracovat, to znamená v podstatě všech, včetně veřejnosti. Na začátek stručná rekapitulace, kterou už pan ředitel Svoboda taky uvedl, takže já už jenom doupřesním. Jaká je vlastně historie vývoje ke dnu, kde jsme dneska, to znamená k tomu výsledku, který vidíme dnes. Kromě toho, že celou dobu, jak všichni, kdo jsme zdejší, víme, ta diskuze o tom, že zdejší kampus potřebuje dotvořit, potřebuje proměnu, která se vede pořád, tak takové první konkrétní kroky, kromě dílčích projektů, které se pořád dělaly vlastně v některých fragmentárních částech areálu tak první taková výraznější věc, která se zabývala celým areálem, bylo memorandum hlavních aktérů, to znamená majitelů institucí v areálu, kterou inicioval kampus Davice, jehož součástí vlastně byli všichni aktéři, včetně městské části Praha 6 a později se k tomu připojilo i město, jak říkal pan ředitel. Na základě toho vznikla, vznikl vlastně první dokument, Idová koncepce v roce 2016, která definovala, zanalizovala takovou svodku, jaké jsou tu problémy, jaké jsou potenciály a definovala v podstatě cíle. Nezabývala se příliš tou podobou, fyzickou architekturou a urbanismem, ale snažila se hlavně definovat, co by se tady mělo dít. To znamená, pracovala e, s tím, že pro ta jednotlivá prostranství nebo jednotlivé oblasti kampusu e, definovala, jestli mají být spíš klidové, spíš zelené, spíš sportovní, e, spíš pro každodenní život a tak dále. E, byla celou dobu dostupná na webu, je tam v podstatě už do dneška, ale dneska to není relevantní, protože e, ta nynější koncepce ji vlastně potvrzuje, navazuje na ní a rozpracovává ji do detailu. Bylo tam i velmi mnoho takovýchhle příkladů z jiných univerzit, z jiných měst, jak by to mohlo vypadat. A takhle byly definovány ty jednotlivé cíle pro jednotlivé oblasti. A na ní navázala koncepce, kvůli které jsme tady dneska. To znamená už koncepční studie. Veřejných prostranství kampusu. Je potřeba zdůraznit, že opravdu se jedná, i když tomu říkáme kampus, tak opravdu ta studie se primárně zabývá veřejnými prostranstvími, což ale neznamená, že nesouvisí s budovami. Nezabývá se urbanismem ve smyslu výstavby nebo dlouhodobého plánování výstavby velkých budov, jako například se zabývá General ČVUT nebo další generální institucí, ale dívá se na ten kampus především očima. Jak může jeho fungování jako celku na právě veřejný prostor. Ale součástí toho veřejného prostoru, kromě veřejných prostranství, jsou pro nás velmi významně třeba přízemky těch budov, k tomu se ještě dostaneme. Um, ta koncepce neboli koncepční studie je důležité si uvědomit, co říká a co ještě neříká, k čemu je vlastně určená. Je to vlastně takový systém, který se zavedl, nebo jsme zavedli, nebo dneska hodně dobře funguje na IPRU. Ty koncepce se dřív nedělaly a je s nimi velmi dobrá zkušenost z mnoha důvodů. Jeden z nich je ten, že vlastně umožňuje to, co jsme tady udělali, že se scházejí vlastně ty lidi, který se to týká a mají čas a prostor na to se o tom bavit. To znamená, nepřijde architekt a hned to nenakreslí a pak to jenom komentují. A její cíl je uh, jednak vydefinovat nějakou vzdálenou ideální podobu, jak by ten kampus mohl jednou vypadat. Zvědomím, že se to nestane hned, to znamená zvědomím, že vydefinováváme nějaký horizont, aby jsme věděli, kam jdeme. Nicméně ta koncepce samozřejmě rozlišuje ty navržené úpravy na krátkodobé, střednědobé a dlouhodobé a zabývá se i nějakou jejich možnou etapizací ta její, jako, k čemu se bude používat, těch způsobů je samozřejmě hodně. Jeden z nich je třeba koordinace. Měla by fungovat tak, že když se dělá nějaká dílčí úprava, nějaká instituce, nějakou část těch veřejných prostranství, nebo městská část, nebo TSK, že vědí, jakým způsobem ji udělat, aby potom se nemusela rozkopávat do budoucna, když se bude chtít dosáhnout té finální podoby. A potom je důležité říct, že kromě toho, že je koordinační, pardon, tak je i iniciační. Ta studie vlastně je plná nápadů. A ty nápady jsou opravdu od akupunkturních pro nějaké v krátké době, po nějaké v té střední a dlouhé, je procesem pro vytváření pro širokou schodu a v tomhle případě, už to taky nastínili moji předřečníci, to probíhalo tak, že jsme vlastně ve spolupráci s IPREM měli pracovní skupinu, které se zúčastňovali všichni stakeholdři, Kromě toho jsme měli dílčí třeba workshopy ze studenty a kromě toho probíhala a probíhá pořád participace s veřejností. To znamená, ta spolupráce v podstatě v různých módech byla otevřená a je otevřená úplně všem. Tady je harmonogram přípravy, je vidět, že dneska jsme teda v poslední čtvrté fázi, pracovali jsme zhruba necelý rok. To, co nás čeká teď, je, že na základě vlastně tady toho týdne v kampusu, na základě toho, že stakeholdři dostali taky ke komentářům vlastně ten finální stav, i když ho viděli postupně celou dobu, ale z podstatě takovou jeho rekapitulaci. Na základě komentářů, které vlastně z tohohle získáme, tak je ještě zapracujeme ty, které jakoby odpovídají charakterem nebo detailem té koncepci, tak zapracujeme ty, které jsou významné, ale vlastně, což se nám často stane, vyjadřují si třeba spíš k nějakému detailu do budoucna, který bude příslušet tomu, až se budou rozpracovávat další projekty, tak ten zaznamenáme a v té koncepci to nějakým způsobem i schrneme. To znamená jako takový jako pokyn do budoucna, i když my už to tam nemůžeme třeba vzhledem k detailu té věci zapracovat. Potom to odevzdáme i prů bude hotovo. A ta hotová koncepce bude samozřejmě veřejná, bude na webu, bude si jich dokole moc prohlídnout a předpokládáme, že potom klidně následně v budoucích měsících, klidně i roku, budou další různé debaty o ní, prezentace a tak dále. To znamená, že bude předmětem pořád nějaké diskuze, která by měla podněcovat, že ty věci se opravdu stanou. Na konci té koncepce bude takzvaná implementační část s nějakým akčním plánem, kde bude nikoli rozhodnutí, protože ani my, ani IPR nemůžeme rozhodovat, jaká bude etapizace, nemůžeme rozhodovat, co se udělá jako první ale budou tam jakási doporučení z toho hlediska, co považujeme za ideální pro ten prostor samotný. Jak by ty další kroky mohly vypadat a jaké nástroje by k ní mohly výjist. Což je důvod, že opravdu se snažíme, aby to nebyla 12., 13., 14. dokumentace, která skončí v šuplíku, ale aby to byl dokument opravdu jako do ruky. Nástroj, který ti lidé vidí, kdo ho má používat, jak ho má používat k čemu. To znamená, není to jenom obrázek, jak to bude vypadat, ale ta koncepce je svým způsobem trošku i návod ohledně nástrojů, jak pokračovat. A měli by potom na ní navázat další kroky, jako hledání financí, dohadování se mezi jednotlivými aktéry, vytváření právních subjektů, které jim umožní investovat společně. To můžeme potom v rámci debaty ještě říct detailněji, protože to je třeba téma právě pro naše hosty, protože na tom teď pracují. A uh, především to taky bude prostor pro dotváření dalších dokumentací nebo třeba dílčích soutěží na některá ta místa. Uh, samotná koncepce má analytickou část, uh, na kterou si myslím, že dneska nemáme čas, ale pokud by někoho zajímalo, jak jsme zanalizovali urbanistický rozvoj toho místa, historii a tak dále, je na webu, takže tam je možný si ji prohlídnout. Tady jenom, co ta analytická část obsahuje, analýza urbanismu, všech záměrů, které vlastně v současné době se připravují nebo připravovaly, nebo jsou hotové, klasická svodka, popis současného fyzického stavu, identifikace hodnot a problémů, politiky, strategie a i nějaká inspirace podobných kampusů ve světě takhle to potom vypadá. Ten urbanistický rozvoj, na tom je jenom zajímavé to, že vlastně to východisko, v kterém jsme, je opravdu docela těžký. Je těžký urbanisticky, protože my jsme vlastně v situaci, kdy tady sice je založená nějaká urbanistická englová struktura, ale nedodělaná. Pak je tady poměrně silný vstup modernistický, který se zase snažil pracovat s tím jako celkem po svém, to znamená, navázal na ten v plán velmi volně, ale vlastně se taky nedodělal. To znamená, my tu máme nějaké fragmenty, které spolu příliš dobře nekomunikují a především nevytváří ten společný celek. Chybí tam ty společné dominanty, chybí potvrzení těch základních ost, chybí dokončení směrem k vítěznému náměstí a tak dále. A my vlastně se v tuhle chvíli pokoušíme tohle trošku nahradit pomocí veřejných prostranství, která ale pochopitelně nejsou jediný nástroj, kterým to udělat. Jako další nástroj jsou budovy, urbanismus, doprava a tak dále. Takže taky se vyjadřujeme k tomu, jaký vliv ty budoucí budovy třeba zástavba čtvrtého segmentu vítězného náměstí budou mít na kvalitu toho kampusu ale opravdu se snažíme jakoby najít, co nejvíc dokážou ta veřejná prostranství. Mimochodem, je to také nástroj, který teď máme nejvíc k dispozici, finančně, realisticky, časově a tak dále, a může toho opravdu hodně změnit. Je tam analýza i širších vztahů, ke které se ještě vrátíme už potom v návrhu. Kompoziční analýza, kterou jenom stručně řeknu ty hlavní věci, na které potom návrh navazuje. Velmi důležitá identifikace toho, my mu říkáme velký zelený pás, také se mu říká englův zelený pás. Identifikace vlastně těch důležitých os radiálních a komunikací radiálních. A zároveň něco, co se právě v tom kontextu, v tom dialogu těch modernistických budov a těch historických trošku ztrácí. To znamená vrátit se vlastně zpátky k tomu, že všechny ty budovy, i když ty historické jiným způsobem než ty modernistické, nějak ovlivňují to prostranství okolo sebe a ono by na ně mělo reagovat. U těch historických je vnímá jako dominanty, jako osy. Modernistické zase potřebují pardon, potřebují okolo sebe relevantní, relevantní zelené prostředí a tak dále. A ten návrh se to vlastně snaží všechno posílit a skloubit dohromady. Je tam také analýza bariér prostupnosti, většinou jsou to bariéry konfliktu pěšího provozu studentů, zaměstnanců a lidí a provozu automobilového, ale k tomu se dostaneme lépe v tom návrhu participace veřejnosti, moji předřečníci už také zmínili, byla webovou formou, protože jsme byli oběma nohama v covidu, takže se nám vůbec nepodařilo tu webovou formu doplnit fyzickými setkáními, ale i přesto jsme opravdu měli těch 5500 odpovědí, což je úplně skvělý. A tohle byly vlastně témata a oblasti, ke kterým se vyjadřovaly vyhodnocení. Byla tam v podstatě velká schoda, ptali jsme se na kategorie prostředí, vybavenost a užívání. V oblastech obecného zhodnocení současného stavu byla úplná koncesionální schoda z hlediska podoby, udržby, užívání. Podobné odpovědi byly z hlediska toho cílového stavu, tady jsou některé vyjmenované, opakovala se touha po využití a kultivaci dosud pomíjených prostor. Posílení významu a vhodné využití anglova zeleného pásu, doplnění funkcí podporující život veřejných prostranství, potřeba kultivace hlavních vstupů zejména z ulice Technické, prezentace jednotlivých institucí ve veřejném prostoru, byly vyzdvižené hodnoty jako zeleň, pobytová místa pro sezení a odpočinek, myšleno vyzdvihnuté jako do budoucna, jako ty žádané otevřenost a prostornost prostředí, důležitost toho prostředí okolo NTK a jeho napojení potom na další společná prostranství a dobrá prostupnost pro pěší a nezatíženost automobilovou dopravou. Za největší deficity, které se stále opakovaly, byl nevyužitý potenciál některých míst kampusů, málo míst pro pobyt, absence těch služeb a zázemí, které by uživatelé kampusu uvítali mít blíž, než aby museli jít až do Davids. Nízká preference pěších i cyklistů a neustále se opakující negativní vnímání toho přerušení provozem studentskou ulicí, vlastně těch radiálních os. Potřeby pro delší pobyt ve veřejném prostoru, co by tady studenti a uživatelé rádi dělali. Zase se pořád opakuje sezení, pobyt, trávení času, studium v exteriéru, velmi často zmiňovaná potřeba, možnost využívat trávníky jako pobytové, mít více příležitostí pro občerstvení a také pro sportovní a kulturní příležitosti. Tohle je taková mapová vizualizace, protože uh, účastníci, kromě toho, že odpovídali textem, tak měli možnost zaznamenávat ta jednotlivá témata do mapy. Vyšly z toho docela zajímavé věci v tom smyslu, že třeba ten zelený englův pás, který by člověk čekal, že bude vnímaný vlastně jako ta nejpříjemnější, nejcennější, nejvyužívanější část kampusu, jak vidíte, tady úplně se ztratil v těch hlavních hodnotách, třeba oproti prostoru před NTK nebo malé části technické. A naopak v těch mapách nedostatku a problémů ten pás dopadl vlastně kromě technické ulice a potom tady návaznosti na vítězné náměstí v podstatě nejhůř, což znamená, že tahle část, která by mohla být říkou, opravdu tou nej, nejpříjemnější a taky sjednocující ten kampus, dneska úplně jako leží ladem. A je to teda i vidět, nemuseli jsme se možná na to ani ptát, ale ta participace to potvrdila, tady vidět, kde jsou největší bariéry, to asi není pro někoho překvapení, Studentská ulice, Šolínová a vlastně to neustále křížení těch hlavních cest do kampusu těmi příčními automobilovými komunikacemi. Tak, samotná návrhová část, pan Jaroš slíbil, že mi bude říkat, až budu mít půl hodinu, ještě nemáme. Dobře, Samotná návrhová část. Je to vlastně taková kniha, která se snaží ten návrh komunikovat ne ani tak přes plány, kterým vlastně většina lidí nerozumí, nebo i se špatně určité informace do nich předávají. Ty plány jsou tam samozřejmě taky, protože to má nějakou technickou kvalitu a technickou přesnost, ten projekt, ale to, co vlastně chceme, aby se stalo, to znamená nějaké cíle, nějaké fungování, nějaká podoba, nějaké nástroje těch cílů, jsou překlopené spíš do témat. To znamená, že ta návrhová část vypadá takhle. Tohle je spíš takové představení, když potom někdo bude protože my to prolítáváme strašně rychle, já vůbec nemám šanci vám ukázat jakoby všechny témata, všechny názory, všechny věci, o kterých se tam mluví, ale myslím, že je důležité, ukázat určitou orientaci struktury toho dokumentu, protože koho by to opravdu zajímalo, tak si ho potom na webu, což nevím, jestli kolegové z IPRU, pan Jaroš, to možná pak ještě řekne znova. To všechno je totiž na webu. To možná ještě pak na konci upřesníme. Je tam prostě celá ta koncepce, to znamená, je možné si ji prolistovat a e, takhle vypadá struktura. To, co je tam důležité, je, že vlastně ten návrh je překlopený. Jednak do něčeho, čemu říkáme 100 příležitostí pro kampus, později vysvětlím. A jednak kromě těch standardních projektových situací a plánů, což je tahle a tahle a tahle, tak je tam něco, čemu říkáme jednotlivé motivy. A to je vlastně rozebrání celého toho území na jednotlivá místa, ani tak ne jako lokality ale jako na témata, která si myslíme, že by se tam mohly nově objevit z hlediska života toho kampusu. A těm se dneska budu hlavně věnovat. Tak, uh, ta koncepce má takovou předmluvu, která v podstatě jakoby není součástí toho navrhovaného, je takovým uvozením, která upozorňuje, protože to ani není. Jakoby Předmětem nebo úkolem naší práce, ale upozorňuje na to, že jestliže se zabýváme tím, jak bude vypadat kampus, a nejen veřejná prostranství, ale třeba i skutečně budovy a nová výstavba a tak dále, tak si myslíme, že úplně nejdřív by bylo potřeba si říct, proč to vlastně jsme, co to tu vlastně děláme. Co znamená, jaký vlastně je. Ty jednotlivé univerzity nebo jednotlivé instituce, jak vlastně vidí dnešní smysl vzdělávání a vědy. Protože to, co tady děláme, je vzdělávání, věda. Tady tomu dohromady říkáme vědění pro zjednodušení, ale myslí se tím obě ty polohy. To znamená, měli bychom mít schodu na tom, jak vidíme současný a budoucí obsah vědění a teprve potom se ptát na to, jakou formou vlastně toho fyzického prostoru ho můžeme naplňovat nebo pro něj vytvářet příležitost. Ta předmluva čistě jako na takové uvození klade a rozebírá různé příklady otázek ohledně toho, jak vidíme budoucnost vědění, na které bychom se mohli snažit třeba v těch budoucích diskuzích si odpovědět, protože skutečně souvisí i s tou formou veřejných prostranství, ale i budov kampusu, které by je měly naplňovat. Ale ta koncepce, protože to není její úkol, samozřejmě ty odpovědi nepřináší, jenom uh, uvozuje. Uh, hlavní cíle ty jsou výsledkem nejenom jakoby vstupu toho návrhu, ale i diskuzí vznikly prostě sečtením nějakých potřeb, které rezonovaly v rámci té práce. Kampus je místo spojování vzdělání a vědy s každodenností. Důležitá věc, ten kampus není uzavřený univerzitní areál, je uprostřed civilního města a připadá nám důležité, aby v něm měli svoje místo, jak studenti a zaměstnanci a vědci, tak lidi z okolí a aby vlastně podoba těch veřejných prostancí toho kampusu, ale třeba i těch budov, jim pomáhala pochopit, co mají společného. To znamená, aby veřejnost zvenku nacházela určitou osvětu, určitou, určitý zájem o vědění uvnitř kampusu a zároveň, aby zaměstnanci a studenti si víc uvědomovali, že i ta jejich práce, ta věda, to vidění je součást nějakého každodenního života. Campus je místo propojování lidí oboru a míst, studenti si třeba hodně stěžovali, že osoby vůbec nevědí, že nevědí o svých oborech, že nevědí, co dělají ostatní, a to by se dalo vymenovávat e, mnohem díl. Kampus je ucelená identita, ale zároveň otevřený a propojený s životem města. To jsem už teď trošku vysvětlila. Máme tu v podstatě dva těžko skloubitelné úkoly. Na jednu stranu máme kampus, který moc nemá vlastní identitu, to znamená, je potřeba ji vybudovat, ale to znamená, není jako dostatečně ucelený, ale zároveň vlastně není ani dobře propojený s tím okolním městem. Oboje potřebujeme a chceme udělat. Kampus je městský kreativní hub, to znamená ten potenciál vlastně těch institucí, kreativní, inovativní, vědecký a tak dále, je něco, co může přinést hodně věcí městu jako celku, jednak navazující čtvrtě, ale i město jako celku úplně, což souvisí vlastně i s podporou toho města. To je důvod, proč magistrát podporuje a měl by podporovat vlastně rozvoj kampusu, protože je pro ně jako pro město důležitý. Kampus vzdělává skrze vlastní podobu. To je teze, která říká, že ty úpravy veřejných prostranství, které se tady stanou, chceme, aby byly udělané tak, aby už sami ukazovaly nějaká inovativní nebo současná řešení, které se vlastně vyvíjí na těch jednotlivých institucích. To znamená hospodaření s dešťovou vodou, způsob práce ze zelení a tak dále. Kampus jako místo reprezentující význam vědění a přístup k němu, to už jsem trošku uviděla na začátku. Tady je těch 100 příležitostí pro kampus. Jsou to vlastně cíle formulované tak, aby uživatelé, veřejnost nebo kdokoliv si uvědomili, že vlastně ten problém je potřeba skutečně jako ukrajovat krok po kroku, jedna, dva, tři, nebo ne za sebou, nebo jedna, pět, sedm, patnáct, osmnáct, že jsou to prostě konkrétní úkoly, konkrétní cíle a ty je potřeba udělat, protože když vidíte jenom ten plán, jako jak to má vypadat, tak ono to zatím není prostě vždycky vidět. Je to deset ideí, deset téma, deset míst, deset cest, 10 akupunkturních zásahů, 10 příběhů, deset souvislostí, 10 přesahů, 10 nástrojů, deset aktérů. Uh, já je nebudu teď všechny číst, vzhledem k času, uh, ale v podstatě potom ty další jednotlivé motivy, ten už skutečný návrh, jsou jejich uh, tělesněním, vlastně naplňují je. Uh, já vám je to takhle možná chvilku nechám, kdo bude chtít, přečtete je i zezadu, ty texty, výborně. Kdo bude chtít, tak si je přečte. Kdo bude chtít, přečte si je třeba později na webu. Pardon, já bych možná upozornila tady na ty, na ty poslední. To jsou právě ty důležité věci, které je potřeba jako za nima vidět naprosto konkrétní věci. Kdo jsou ty aktéři, kteří to vlastně budou muset po kouskách udělat? Co jsou ty nástroje, které se musí připravit, aby vůbec se na těch projektech mohlo pokračovat a tak dále. Tak, potom se návrh zabývá role kampusu v Šimšin celku města. Zase velmi obsáhlá kapitola, na kterou nemáme dostatek času, takže já zdůrazním jenom pár hlavních věcí. Ta role kampusu v širším celku města je jednak fyzická, urbanistická, to znamená skutečná propojení a skutečné vazby toho prostoru na to okolí, ale ta role souvisí i s ekonomikou, souvisí i s nějakou osvětou, souvisí i s fungováním existencí určitých funkcí v tom kampusu, které můžou sloužit i pro širší město a tak dále. Když bych měla vypíchnout z těch fyzických, z těch místopisných, velmi důležitá je třeba role toho zeleného Englova pásu. Z něhož my máme v kampusu jenom fragment, který bychom měli vlastně upravit tak, aby bylo poznat, že je to fragment nějakého širšího pásu, který vlastně váže, jak tady vidíme, až na stromovku a na druhé straně až na malou stranu. Ale i v tom našem fragmentu už můžeme dát určité informace nebo určité zárodky toho, že to něco může fungovat dál, může to být určitá stezka, která bude do budoucna navazovat a pokračovat, a tak dále. Tak, a teď už, to už je uh, vlastně ta druhá, ale finální část prezentace, bych probrala ta hlavní témata nebo ty hlavní návrhy nebo ty hlavní cíle uh, jeden po druhém, zejména z hlediska těch témat, ne vlastně toho designu. Velký zelený pás je jako místo relaxace a aktivit. Cíl je, aby ten pás na sebe skutečně převzal funkce a aktivity, které tady studentům a zaměstnancům a lidem schází a pro které má potenciál. Ty aktivity jsou, řekněme, hlavně trojího druhu. Ty hlavní dvě jsou čistá relaxace, to znamená klid, studium, odpočinek, opravdu v zeleném parkovém prostředí, nicméně upraveném tak, aby i jeho trávníky byly pobytové, to jsou vlastně tyhle ty zelené fragmenty a ty béžové fragmenty, což jsou nějaké přírodně zpevněné plochy, řekněme mlatové nebo jiné, které umožňují určité aktivity, ale zase aktivity přírodního charakteru, to znamená drobný sport, nějaký petánk, nějaký pingpong nebo třeba studovny v přírodě. Takže ten pás je vlastně neustále členěný na takovéhle funkční fragmenty, nicméně zároveň z hlediska kompozičního funguje pořád jako jeden přírodní pás. To znamená, i ty mlatové fragmenty obsahují zeleň, obsahují stromy. Takže ten kontrast, který je tedy vidět jako v reálu, takhle nikdo neuvidí. Ten spíš vizualizuje rozdílnost těch aktivit, které se tam mohou odehrávat. Ta třetí funkce spočívá v tom, že na sebe přebírá i určitou část lineárních radiálních propojení, to znamená zlepšení uh, kvality cyklistických tras a zlepšení průchodu pěších. Ta, ten lineární pohyb je vlastně koncentrovaný do obvodových částí toho zeleného pásu a pak je tam taková vnitřní komunikace, že uh, můžu jít skrz ty fragmenty anebo i mezi nimi drobnými krajinářskými upravami uh, uprostřed toho pásu. Uh, Takhle například aktivity mohou vypadat. Tady vždycky vidíte ten segment, kterému se ta schemátka věnují. Ty fotografie jsou jenom reference, tak to by to mohlo vypadat. Ne, tak toto to bude vypadat. Takže když začínáme vlastně v úseku segmentem 1 u Evropské ulice, jdeme dál před teologickou fakultu. Tady bych řekla jednu důležitou věc. Používáme hodně takové koláže, nejsou to ale vizualizace designového návrhu. Ty koláže v podstatě jenom přibližují, jak by to místo mohlo fungovat. To znamená, jestliže tady je nějaká kruhová levice, neříkáme, tady bude takováhle kruhová levice, sdělení té koláže zní. Před teologickou fakultou, na rozdíl od dnešního průjezdu vozidel, vzniká pobytová plocha, ta pobytová plocha je nějak přírodně řešená, Zároveň ale průchozí a obsahuje nějaké pobytové společné prvky. A všechny vlastně ty koláže, které uvidíte, čtěte prosím takhle. Nečtěte je tak. Je tam hnědá, kruhová lavice a je přesně takhle velká. Platí to pro všechny. Segment před stavební fakultou, který mimochodem. Vlastně v té anketě byl vnímaný jako jeden z nejnevyužitějších částí. Na druhou stranu ČVUT to má jako stavební rezervu do budoucna, takže musíme tam pracovat vlastně s nějakými úpravami netrvalými, ale zároveň tak, aby po dobu, než tam třeba k té výstavě dojde, se mohli plnohodnotně využívat. Může to vypadat třeba takhle, tady vlastně vidíme ty pobytové zelené pásy, tady vidíme ty možné aktivnější fragmenty pásu, e, segment před fakultou architektury a informačních technologií. Tady je velmi vlastně důležité zprůchodnit tenhle ten úsek, kde dneska jsou ty, ty podivné pěšiny a umožnit vlastně lidem, aby tam chodili kudykoliv chtějí, ale zároveň ho mít jako pobytový. Segment 5. Už jsme zase o kousek dál. Tak, další téma. Technická ulice jako pobytový bulvár. Téma asi samozřejmě jedno z nejdůležitějších, taky nejčastěji zmiňovaných v participaci. Technická ulice v návrhu zjednodušeně řečeno pěší zóna z výškovými úrovněmi chodníků a vozovek srovnanými do jedné úrovně a odlišenými v podstatě jenom typem povrchu, tak aby bylo patrné, kde je chodník, kde je vlastně ta obslužná vozovka, ale zároveň fungující jako jedna plocha. Parkování, možnost zastavit, obsluhovat, ale dlouhodobé parkování z technické ulice mizí. Co se týče pojetí toho středního pásu, říkáme mu malý zelený pás, to znamená, když se ještě vrátím, tak se snažíme v rámci vlastně dotvoření nějakého urbanismu, který nedokončili ty budovy, posílit vlastně tuhle tu osu. Posílit vlastně tuhle osu, která by měla vést vlastně od vítězného náměstí, v podstatě až do čela nebo do té kdysi anglem zamýšlené dominanty e, areálu. To znamená, nějakým způsobem se snažíme trošku posílit tu průběžnost před technickou knihovnou a definovat e, v rámci širší vztahů e, určité podmínky pro budoucí zástavbu čtvrtého kvadrantu vítězného náměstí, aby ta osa, to tady není teď nakreslené, je to jinde, aby vlastně pokračovala skutečně až k náměstí. Ta podoba toho malého zeleného pásu máme ji pořád ve variantách, mimo jiné proto, že bude hodně záležet na tom, kdy se ta úprava provede, protože ta bude muset reagovat na reálný stav Sakur. Děláme ten návrh tak, aby Sakury se mohly ponechávat na dožití postupně doplňovat a přitom se mohly ty úpravy provádět. Ty úpravy toho středu jsou ve dvou variantách. Buď to jako zpevněná celá plocha toho středu, anebo zase fragmenty podobném charakteru jako u velkého zeleného pásu, které umožňují, to je tahle vizualizace, které umožňují střídat vlastně určité pobytové zázemí se zázemím společenštějším. Další téma, tabula jako symbol společného kampusu. Téma taky velmi důležité, velmi často zmiňované, zejména studenty, že i když technická knihovna a prostor přední na sebe oproti minulosti velmi dobře převzali jakési centrum společenské kampusu, částečně se ho snaží přebrat technická ulice. Tak je to pořád málo, ta plocha je malá a všichni postrádají nějakou skutečně schromažďovací, spevněnou plochu, která by ovšem zároveň byla symbolem něčeho společného v tom kampusu. My jsme její umístění zvolili tak, že vlastně přirozeně navazuje na tu plochu před technickou knihovnou, takže jednak má svůj vlastní charakter, ale v součtu se může stát větším územím společným i s prostorem před technickou knihovnou. Název tabula v podstatě symbolizuje, že se jedná o jakousi agoru, o jakýsi jako pědestal pro jakékoliv svobodné aktivity, to znamená společné akce kampusu, ale třeba i městské části jednotlivých fakult. A je vlastně definovaná jenom povrchem, jenom barvou, to znamená, to vymezení je tam uh, takové jakoby ideové. V tom skutečném provozu, když se na nic neděje, tak se po ní dá normálně jezdit, je volná, dá se po ní chodit. Ale když se tam něco děje, uh, tak jednak začne fungovat to její vymezení. Je to prostě místo, které si říká o to, se tam sejít, říká si o to, se tam projevit, říká si o to, tam něco společného uspořádat. A je dovybavené i takovým... Uh, Variabilním mobiliářem, který v tom klidovém stavu může být po obvodu, může se rozptýlit vlastně i do těch jednotlivých fragmentů navazujícího pásu. Ale v případě nějakých akcí je navržený tak ono, to je hodně malý, a vy to asi nevidíte, ale dokáže dělat sestavy typu amfiteátru, jeviště, hlediště řad. To znamená, může pomáhat pro různé variantní akce. Ten mobiliář se může stát i takovým charakteristickým prvkem kampusu a může trošku se rozptilovat i do ostatních částí, do Technické ulice, do Velkého zeleného pásu a symbolizovat, jako být jedním z těch prvků, který ukazuje nějaký společný prostor kampusu. Tam vejdete, poznáte, teď jsme v kampusu, což dneska moc nepoznáte. Další téma platformy, prezentační ukazující činnost institucí. To, co nám chybí a chybí řadem, řadě lidí v té anketě, je, že osoby nic nevědí. Jednotlivé uh, instituce nevědí, co dělají, to, ostatní neví to veřejnost. Uh, takže v rámci veřejného prostoru jsme pro každou vlastní instituci vytvořili jakési platformy. Zase uh, díváme se na koláž, která říká, jsou tu nějaké platformy, jsou zhruba takhle umístěné a umožňují buď to něco vystavit, něco prezentovat, pořádat nějakou malou debatu, mít vlastního kurátora nebo společného kurátora celého kampusu, ale umožňují těm institucím ukázat ostatním ven, co dělají. Tady řeknu ještě jednu důležitou věc. Jo. Ta jako hodně důležitou věc. Ta koncepce si je samozřejmě vědomá, že operuje na různých majetcích. Většina toho veřejného prostranství je majetek hlavního města Prahy, částečně je majetkem těch jednotlivých institucí. A pokud mluvíme o tom, že dokonce nějakým způsobem kooperujeme s přízemky budov, tak jsme jednoznačně v majetku institucí. To znamená, ve všech těchto věcech, které koby se dotýkají vlastnictví jiného než je hlavní město Praha, protože tam vlastně operujeme pod nějakým zadáním, že hlavní město Praha opravdu to chce udělat. Tak je to rovina ideová, pro instituce není překvapením, protože jsme se o ní celou dobu bavili, ale ta skutečná realizace je samozřejmě na nich. Jo? Na nich ve smyslu ji iniciovat, na nich ve smyslu to chtít. A potom třeba město s tím může i pomoct, například tím, že pro vlastně tyhle. Tady jsme například na pozemku ČVUT. Takže město potom ale pod nějakou dohodou může pomoct, když instituce budou souhlasit chtít tak částečně ty věci vybudovat. Další téma brány do kampusu to, co taky dneska chybí, je že si vlastně návštěvník, ani zaměstnanec, ani student, který to samozřejmě ví, ale fyzicky si neuvědomí, kdy vlastně vešel do toho skutečného kampusu. Snažíme se to trošku posílit tím, že ty hlavní vstupy, ale do jisté míry to můžou dělat i ty vedlejší, tady je vidíte vyznačené, jsou nějakým způsobem upravené tak, abyste si to uvědomili. Těch způsobů je několik, myslím, že tady navrhujeme tři, zase znova zdůraznuju, tahle koláž říká jenom to, i ten prostor nějak společně upravený jako jednotné veřejné prostranství, má tam nějaké výtvarné dílo, ne takovéhle, ale nějaké. A to výtvarné dílo trošku třeba symbolizuje ten význam, že vstupuju do kampusu. Nástroje. Tři výtvarná díla, která symbolizují vstupy do kampusu. Sjednocení těch ploch, to znamená jedna úroveň vozovek a chodníků místě těch vstupů. A takzvaná, takzvané zvýšené pěší zóny, to znamená ta místa, pak to uvidíme ještě někde v situaci vstupů, jsou vlastně v celé šíři vždycky nadřazené autům, to znamená, není to tak, že chodec kříží auto, ale auto kříží chodce. Další téma, aktivní partery budov propojené s veřejným prostranstvím, tady jsou vytypované Chceme tím říct to, že veřejnému prostranství velmi pomůže, ale v kampusu je to taky velmi těžké kvůli charakteru těch budov, když se podaří najít místa, kde se můžou budovy fyzicky víc otevřít, ale zároveň i tou činností. Platí pro tu dvojnásob, to, co jsem říkala před chvílí, zasahujeme do majetku těch institucí, takže je to pro ně nějaká inspirace a nějaký námět třeba v tom pokračovat. Například, že to, to už trošku dělá. Takhle můžou vypadat ty aktivace parterů v návaznosti právě na otevření budov. Další, vytipovali jsme řadu míst, kde by šlo umístit tu vyžadovanou novou veřejnou vybavenost, to znamená malý obchod s potravinama, malý smíšený zboží, kde se dá koupit lepenka, nůžky, papír, prostě něco, co člověk může rychle potřebovat. Ta místa mají několik charakterů, buď to možnost umístění dostávajících budov, nebo možnost dočasných staveb různých kontejnerů a tak dále, nebo dokonce dostavba drobných objektů. Já teď nemám opravdu si čas je jako probrat do detailů, ale v té koncepci vlastně všechny tyhle případy jsou detailně rozebrané. Další téma zobytnění takových těch nedotažených míst, jedno z nich je třeba před studentským domem, kdy při zachování charakteru té architektury je možné vlastně to téma rozvíjet, je možné pracovat s těmi dnešními květníky tak, aby tam jenom netrčely, ale stal se z toho vlastně pobytový prostor. Tohle je jedna z možností, jak vlastně využít taková ta, ta trhvačka tam musí zatím zůstat, ale dá se k ní něco přistavět, aby tam třeba byla nějaké občerstvení nebo nějaké služby. A takových míst je strašně moc zase najdete je, když tak v té samotné jako celé plné knížce. Sklidnění dopravy. Téma doprava je postavené tak, že zohledňuje to, že se jedná o univerzitní kampus. To znamená, jeho hlavní využití je studenty, zaměstnanci, vědci a nebo lidmi z okolí, kteří se v tom území pohybují pěšky, pohybuje se jich tam velké množství, to znamená, Maximálně se snažíme při zachování potřebné dopravní obslužnosti ten pobyt zabezpečit a zkomfortnit. Děje se to zejména, když řeknu takové ty hlavní věci, tak se to děje tím, že, jak už jsem říkala, Technická ulice je pěší zóna, další pěší zóna se v tomhle úseku. To znamená, ne v celé dílce, ale jenom tady stává ze studentské ulice, což zase znamená jedna výšková úroveň, jenom dopravní obsluha, v tomhle případě i MHD. Obytná zóna vlastně v obvodu zeleného pásu, to znamená zase významné zlepšení pro pěší a cyklisty, ale pořád při zachování obslužnosti toho území. Um, ty jednotlivé úpravy potom zase v té plné dokumentaci jsou do detailu rozebrány, jakými dopravními opatření se jí dosahuje. Někdy je to srovnání do jedné výšky, jedno je, někdy je to rychlost, někdy je to změna dopravního režimu a tak dále. To nadřazení pěších toků v křižovatkách už jsem zmínila u brán, je to prostě princip, kdy vlastně tohle je celé pěší a auto víceméně přejíždí takhle přes toho chodce, mění se vlastně ta hierarchie. A to se děje vlastně na všech těch významných místech, kde chodí hodně lidí, to znamená hlavní brány do kampusu a křížení těch radiál, to znamená zejména technická a studentská ulice. Další dopravní úpravy, všichni to určitě znáte, když chodíme kampusem, tak vlastně ta, to množství dopravních ploch v těch křižovatkách je velmi často nadměrečné a nepotřebné. Tam, kde je to možné, pardon, tak se snažíme, tady jeden z příkladů před domovem senioru. ne, tohle je kloutnerov ústav, tady na druhou stranu máme dům seniorů, že vlastně zmenšujeme ty poloměry těch vozovek a ten prostor, který získáme navíc, tak u těch budov, což například ten domov senioruje, kde je to možné, tak je poskytujeme nebo navrhujeme je poskytnout něčemu, co funguje v přízemí toho domu a je pro něj dobře moc expandovat do parteru nějakým sezením nebo nějakou další funkcí. Parkování, velmi citlivá otázka. Je tam návrh etapovitý, to znamená, e, hledá možnosti, jak postupně to parkování spíš redistribuovat, e, navrhuje efektivnější využívání podzemních garáží i těch nadzemních míst a i budoucí řešení, jako například snaha vytvořit podzemní garáže pod plánovanou budoucí zástavu čtvrtého kvadrantu s dohodou, aby jejich část sloužila pro kampus. Tohle jsou uh, úpravy modrozelené infrastruktury. Zase velmi složitá kapitola. Já uh, vzhledem k času ji nebudu probírat do detailů, ale navrhujeme tam velké množství opatření sběru uh, dešťové vody, výsadby stromů do strukturálních substrátů. Děláme to i ve spolupráci s Jusíbem, uh, který vlastně by rád uh, ukázal právě na některých těch řešení, jak jsem říkala úplně v úvodu, i demonstraci některých těch řešení, aby to bylo vidět jako naučným způsobem. S tím je spojené to, že třeba navrhujeme-li nějakou vodu uživatelskou v kampusu, tak zároveň se stává uh, průlehem nebo sběrným, sběrným místem pro dešťovou vodu, to znamená, je součástí té motorozelené no infrastruktury. Další téma, systematické doplňování stromových alejí. Šolínová, kde se snažíme ve spolupráci s IPREM a architektem Hniličkou, který se zabývá vlastně vítězným pardon, náměstím, o to, aby, protože on v rámci toho tak jakoby řekla bych trošku dobrovolně, navrhuje i možnou budoucí regulací, regulaci uliční čáru té zástavby budoucí, aby to bylo co nejstřícnější k Šolínově ulici a tudíž ke kampusu. To znamená, snažíme se, aby trošku ustoupila ta, ta regulační čára a ponechala dostatečné množství prostoru, zejména v téhle části, kde po dobu dočasnou, to možná můžeme potom zodpovědět v debatě IPREM, se plánuje vlastně ta, plánují ta odstavná stání autobusů, to znamená, neradí bychom, aby ta Šolínová dopadla tak, že tady budeme mít zástavbu úzký chodník a řadu autobusů, to znamená vlastně situaci, která není ale vlastně výhodná ani pro ty domy, protože pro ty je jenom dobře, aby mohli mít před sebou před zahrádky a tak dále. Pobytové zálivy, to znamená tam, kde je to možné, například v technické ulici, děláme takové rozšířená, spevněná místa pro konání různých akcí. Tam je potřeba říct na příkladu té technické ulice, ale platí to pro celý kampus, že e, vlastně navrhujeme, aby tahle spevněná veřejná prostranství byla fyzicky upravená tak, končím, už to konec, byla fyzicky upravená tak, e, jednak stavebně, jednak z hlediska zasíťování, aby byla maximálně variabilní v tom, co se tam bude dít. To znamená, aby je mohli pro své akce využívat. Jak univerzity, jako instituce, tak studenti, tak městská část, aby vlastně ta stavební úprava nedeterminovala, co se tam bude dít, aby jsme vytvořili co největší příležitost. Tak a tohle už jsou ty celkové situace. Dopravní, to je opravdu na, na detailní studium, modrozelená infrastruktura a je to všechno tak přesně ta hodina. Děkuji za pozornost a. Děkuji mnohokrát.